Ahoj! Dneska my dva máme pro vás takový tip, jak zlepšit kondici vašeho koně. My jsme právě tady s Koní, která je letos 6letá, měli takový problém, že jí dlouhou dobu trvalo, když jsme přišli na jízdárně, než ty svaly povolily. Než začala být ochotná pracovat normálně, kdy se přestala stahovat v zádech, kdy přestala být tuhá, kdy odmítala vyšlápnout delší krok dopředu. A velikou pomoc v tomhle mě udělal právě doplněk, který nyní dávám, je to kreatin. Kreatin je látka, která na sebe ve svalech váže vodu a tím dokáže rychleji ze svalů odvádět škodliviny, které jsou způsobeny prací, jako je například kyselina mléčná, ale i další. A zároveň tím, že na sebe váže vodu, tak do svalů i rychleji přivádí živiny a tím pomáhá tu svalovou hmotu daleko rychleji a efektivněji budovat a udržovat v dobré kondici. Mnohdy to, že kůň je tuhý, že nechce vás pustit do zád, že nechce tu práci udělat, že nechce protáhnout, je právě způsobeno tím, že dlouho trvá, než ty svaly začnou pracovat tak, jak mají. Může to být i důsledek třeba předchozí námahy, kdy v nich ještě zůstává nějaká kyselina mléčná nebo další škodliviny. A právě kreatin je látka, která ten cyklus toho přivádění živin a odvádění těch splodin vlastně z těch svalů dokáže velmi urychlit. A u koní se mi to velmi osvědčilo a efekt kreatinu jsem na koní začal pozorovat prakticky už 4. den poté, co jsem ho začal dávat. V podstatě se dá říct, že jezdím v tuhle chvíli na úplně jiném koni, protože koní začala na té jízdárně být ochotná, přestala být bolavá, přestala být neochotná jít dopředu, dokavať se neuvolnila, dokavať nebyla pořádně odcválaná, ty svaly se neohřály. V podstatě od prvního naklusání ten kůň je pružný a mohu si do něj šáhnout, mohu si potlačit sedem, aniž by šel proti té mé pomůcce. Velkou výhodou kreatinu je to, že se nedá předávkovat. Kreatin můžete koni dát a pokud ho nepotřebuje, tak ho prostě vyloučí. Nijak se ním nedá ublížit. On prostě vyloučí v moči a nevyužije ho. Pokud po týdnu nepocítíte žádnou změnu k lepšímu, pak asi je zbytečné to tomu koni dávat, protože zřejmě ten problém bude někde jinde. Já jsem pocítil změnu k lepšímu už někdy po tom 4. dni. Já osobně ještě tedy kombinuji kreatin s myoplastem, který je na budování svalstva z dlouhodobého pohledu také velmi příznivý a ten kůň potom je daleko pružnější celkově a ta svalová hmota se buduje rychleji a zůstává aktivní delší dobu, toho koně to v podstatě omlazuje. Takže kombinaci kreatin, myoplast určitě bych doporučil vyzkoušet, pokud si chcete vylepšit kondici vašeho koně. Mějte se, ahoj!